Dělám historický záznam. Jo, no chtěl, tady nebo co? Do sklepa. To je kde? To je tady. Tady, jo? Je tady VC, nebo? Počkej, já se ho zeptám. Peťo! Pane hospodský, první nebo druhé dveře? První dveře k prvním dveřem. První dveře k prvním dveřem, dobře. Tady ty, jo. Jo, máš to nechat venku. Opatrně ho postav. Chytni to za to dmadlo. A super. Nech to venku. A řekni sír a čau. Sír čau.